Vážené dámy a pánové, vážení přátelé, děkuji Institutu svobody a přímé demokracie a poslankyni SPD Marii Pošarové za pozvání na tento seminář s názvem Alternativy řešení energetické krize, jak snížit ceny elektřiny a plynu, a je pro mě čest zde říct pár slov na úvod. 20 let veřejně hovořím a píšu o nutnosti diverzifikovat zdroje energií v České republice, a to bez ohledu na to, koho z dodavatelů máme či nemáme rádi. Mnohokrát jsem psal a mluvil o tom, že závislost jen na ruském plynu není pro nás výhodná, a ne proto, že bych byl protiruský, ale proto, že to nebylo výhodné pro Českou republiku. Pokud neříkáme, že odmítání plynu a ropy z Ruska je nevýhodné, tak to opět není proruské, ale jde jen o pragmatické vyhodnocení stávající situace. Všichni zde víme, co je příčinou současné energetické krize. Ta je dílem vítězství nesmyslné ideologie nad realitou. Německo a další země západu naplánovali svou energetiku na odstavení uhlí a jádra a na tom, že tyhle zdroje nahradí plynem a obnovitelnými zdroji. To vloni odstartovalo krizi v Evropě a i dnes to vrcholí nesmyslným účelovým odstřižením od levného plynu a ropy z Ruska. Do protievropského tábora jsme dnes zatlačili také Čínu a pomalu se tam přesouvají také arabské země a země Latinské Ameriky. Nejde už o energetiku, ale o přežití evropské civilizace, protože se ve jménu anglosaské nadřazenosti odřezáváme jak od energetických surovin, tak od surovin strategických pro moderní technologie. Titan a další vzácné kovy do aut, letadel a počítačů pochází ze zemí, které zcela úmyslně štveme proti sobě. Mimochodem, i v systémech stíhaček a raket, které se posílají proti Rusům, je titan z Ruska. Pozoruhodný paradox. Přestože jsme jako republika soběstační, pokud jde o elektřinu, tak úmyslně, a musím říct, že zcela úmyslně, tuto soběstačnost dosavadní vlády podvázaly vývozem elektřiny do Německa a Rakouska a následným předraženým přeprodejem zpět. Německo před pár týdny odmítlo oficiální ruskou nabídku zprovoznit plynovod Nord Stream 2 a zajistit tak plyn pro Evropu na tuhle zimní sezónu. Evropa si tak dobrovolně snížila a zúžila možnost dodávek energií a pochopitelně jako bonus si odmítnutím plynu ceny plynu sama zvýšila. Energetická krize se fakticky týká jen satelitů USA, přičemž z veřejných zdrojů víme, že USA nakupují ruský plyn přes Čínu a spolu s nimi tak dnes činí další země, které tuto možnost mají, jak Čína, tak Indie, Pákistán a další. Při vyšetřováních se kriminalisté ptají ki bono, komu ku prospěchu. Když se podívám do USA, tak vidím, že odepsaný břidlicový plyn je konečně opět ve hře. Stejně jako tam roste opět zbrojní výroba, kterou zastavil konec války v Afghánistánu. USA nakupují nejen ruský plyn, ale obnovili spolupráci i s Venezuelou a s jejím prezidentem, proti kterému nedávno zosnovali hned několik protistátních převratů. Zisky rekordně rostou, i Gazpromu, a jediný, kdo na všem tratí, jsou Evropané. Zcela vážně bychom tedy měli mluvit o ideologické krizi, protože elektřiny, ropy a plynu je ve skutečnosti kolem nás dost. Ale z nějakých důvodů se tu některým vládnoucím elitám zatemnily mozky. A jak říká náš přítel, premiér Viktor Orbán, střílíme si do nohou, do rukou a vypadá to, že míříme už i na naše hlavy. Děkuji za pozornost.